Se jmenuje Deník Brikety Jonášové. Je to choreografie rodičů, kteří již druhým rokem soutěží a dokazují všem, že ještě zdaleka nepatří do starého železa. Zazpomínáme tady spolu na legendární Bridget Jonesovou, atraktivně neatraktivní ženu a její vtipné osudy. Na soutěži mistrovství České republiky taneční skupina roku získali rodiče třetí místo a dále jim přísluší prvenství v kategorii choreografie rekreačního tance disco z Jablonce nad Nisou. A choreografii vytvořila Ivana Pokorová. Všichni připraveni, Deník Brikety Jonášové! To je postav, to jsou neuvěřitelné komarňáky.
my tady oceníme rodiče, protože ten výkon byl skutečně fenomenální a mě vůbec nepřekvapuje. Třetí místo a prvenství v kategorii choreografie rekreačního tance disco z Jablonce nad Nisou. Vás to někoho překvapuje? Mě taky ne. Já myslím, že si to každopádně zaslouží, rozdáváme dárečky, rozdáváme fotografie. To je takový malý zvyk, který se nám tady bude dít poměrně často, takže budete muset s námi chviličku vydržet a za malý moment už se pustíme do těch úplně nejmenších a první nás bude čekat. Ještě něco řekneme? Ivanka nám něco řekne? Já bych chtěla strašně moc tady poděkovat několika osobám. Počku, mužky, podrž mi to. Děkuji. Takže první bych chtěla strašně moc poděkovat. Vidíte ty krámy? Tomu se říká rekvizity. A já chci poděkovat jednomu člověkovi, který tohle nám celou sezonu vozí sem tam, oficiálně. Je to manžel Bohušky Zalavákové. Teď za Boha nevím, kde s tím jméno. Kde ho máme? Kde je? Tady. Máte u nás bombony hry tady. Kam jí mám dát? Mám jí hodit? Ne, dobře, Bohušce. Tak Bohušce, která jsme sem. Tak pak bych samozřejmě chtěla poděkovat i Bohušce, která prakticky to ukecala vždycky. Ježíš nám, dej si to. A poslední dáreček za nás za všechny, Brigety, je Blanka Šlérová. Pojď vystup, krok. Tady máš, Blani, něco od nás, takovou Bohušku, za to, že nám krásně vede aerobika, že jsi bezvadná ženská. Díky a už nebudu otravovat. Ještě jeden velký potlesk pro všechny dohromady.